jsme přišli do hostelu v Chicagu a máme tady úplně největší pokoj na světě. $170 za dvě noci, USA. Pro nás je pro holky. Ale máme ještě shared bathroom, ale jsme to jenom 2 dny, tak to je. Tak to bude hůř, bude hůř. Bude hůř, bude líp. Jellyfish. Já jsem happy. Zdar lidi, my jsme teďka ve Washingtonu, tady je náš couchsurfer. Tamhle je Pentagon a tam je DC. Monument a všechno. My se máme skvěle, tak možná se máte vy skvěle. Čau. Zdravíme z Chicago. Máme vás rádi. O, to vás překvapení. Ahoj. Čauky. Teďka stojíme v New Jersey. A chceme vám ukázat náš pohled. Takže jste připravení? Jo. Tak tohle je prosím noční New York. A tam někde... Jedna z těch dvou. Je Empire State Building. Ale I wish you were here. Yeah. Tak zdravíme. No co máte, tak dobře jako my. Pa, pa. Ahoj, zdravím z LA, Tichý oceánu. Doufám, že se máte dobře, my se tady máme totiž super. Dále v dálce můžete vidět Míšu a Anešku. S Adamem, já jsem jediný, kdo do oceánu vlez. Není úplně teplej. No, těšíme se, až se zase sejdeme v Čechách. Čau. Jsme v Arizoně v Grand Canyonu a tamhle ty dva blázni, Myšák a Johnny, pozor, padeš! Jsou blbí a tady riskují svoje životy a chodí úplně na kraj a sedají si tam prostě jak blázni. Pojďme, musíme ke stáčnici. Jo, abych takhle tam netočila do výšku, ale už asi nepůjdu. Myšáku, já to klidně ukážu. Abych tam ukázal tu výšku, asi tě pan nebojím. Já se totiž nebojím. Tak tě zabiju. Podívejte. Hanzo, teď se nehejbej, nebo mi spadne mobil. Vidíte tu výšku? Wow. Je to tady krásný. Zabek! Myšáku, stáváte si se za to? Ne. Ano. On tady říkopí. Je to tady nádherný úplně. Nádherný. Takže lidi, tady je další reportáž. Neuhádnete, kde se právě nacházíme. Protože už jsme fakt homesick. Tak jsme si našli český místo. Tohle je česká restaurace v Americe. Sorry, yeah, thank you. A jsem tady s Tomem. A podívejte se, co Tomáš má. Plzeň. Já mám taky Plzeň. Kulášek. A já mám tataráček. Takže chceš něco říct, že? Je? Tamhle vzadu sedí pan Patrik Eliáš. Mm-hmm. Prostě jsme tady se Smetánkou, takže vám přejeme a taky mě krásně těšíme se do Čech na sraz. Už něco? Čusí. Uvidíme se. Ahoj. Poslední záber na jídlo, lidi. A nám tenhle projekt přinesl. Určitě si to ponalíte v určitých jezicích. Dále poznáte, jak to chodí na univerzitě v Americe. Určitě to ve vás je. Poznáte novou kulturu. Potkáte spoustu nových přátel. A objevíte další kus světa. Takže neváhej a přihlaš se i ty.